Utkání NHL ve Vancouveru si 35-letý dřevorubec postavil 20 puků na vzdálenějším modrou čáru a 15 z nich musel nasázet do branky, aby se stal milionářem. Měl na to jen 24 vteřin a tak pálil a pálil a věřte nebo ne, povedlo se. Trénoval jsem na to 3 týdny, z domu jsem vůbec nechodil bez hokejky a od rána do večera jsem střílel na branku, i když venku bylo minus 40. Na soutěž byl vylosován skoro z 9 milionů lidí a z výhry se nakonec mohl radovat i s manželkou a 3 dětmi. Jak těžký úkol dostal kanadský fanoušek, si vyzkoušel i útočník Sparty Miroslav Hlinka. Mistr světa z roku 2002 to vzal bez zkoušení. Rutinersky pálil jednu ránu za druhou a do branky nakonec dostal o jeden puk méně než Kanaďan. Bez bruslí to je těžké, ale za ty peníze, teda co vyhrál ten plán, tak je to... Tak se to uplatí natrénovat. Nějakou odměnu od Heda prý dostane i slavný obránce Bobby Orr, který mu s trénováním střelby pomáhá.